Zdravím, tady Den a vítám vás u dnešního videa, jehož námět mi doporučil jeden z vás, fanoušků, za což jsem moc vděčná a děkuji mu tímto prostřednictvím. Jedná se o herní tech, nazveme-li to tak. Nebojte se, nebudu vám tady říkat svoje poprvé, ani i když možná někdy herně jindy, ale tentokrát to bude něco na motivy, co je v mé kabelce, ale nebojte se, nebudu vám tady ukazovat moji kabelku, přestože je tam taky pár zajímavých kousků, ale je to tak, co je v mé bytě. A jelikož jsem se zapomněla větu v práci, tak vám ji neukážu, ale mám to přetočený, takže se můžete podívat, co je v mé bytě. Vážně vás to zajímá. Tak jen co se mi tady zaostřím, tak uvidíte úvodní obrazovku jednoho z nových témat, které přibližně týden, 14 dní zpátky Sony vytvořila a vydala zdarma ke stažení, jsou na storu, takže pokud jste ještě neviděli, tak se určitě podívejte. Tohle konkrétně je ze hry Tearaway, která je mimochodem strašně skvělá, pokud jste ji nehráli, tak to koukejte napravit. Máte Vitu, je to must buy, vážně, že jedna z mých nejoblíbenějších her právě na Vitu, ale jsou tam i jiné, jsou tam Uncharted: Golden Abyss, tam myslím, že roční období a tak, určitě se to čekněte. Jsem zase mimo. Každopádně, tady to je strašně hezký, jestli jste teda tohle nehráli, tak je celá lazená do papírová, takže i celý tenhle motiv, tohle téma je lazeno do papírová a je to prostě boží, takže se mi to zalíbilo úplně na první pohled. Pokud bych tam měla nějaké notifikace, tak se to objeví tady nahoře, ale prostě jdeme dál. Takhle je to nastavené na pozadí, ono jako už to tam nemůžete momentálně měnit, ale jestli slyšíte dobře, já to nechci dávat moc nahlas, aby bylo slyšet mě, tak na pozadí zní hudba ze hry, což je další úplně úžasná věc. A tady je moje řazení, mám to jenom na 3 obrazovkách, abych s tím moc nebrousovala, když je potřeba něco v rychlosti najít. Celkově momentálně nejvíc teda učurávám tady z toho stylu, tady z té tématiky, to se opravdu povedla. Hlavně tady v té první záložce tam toho uvidíte všechny ty PlayStationové ikonky, ty jsou parádně propracovaný. Ale mám to teda rozdělený, jak si můžete všechno, do 3 základních obrazovek. Notifikace odkliknu. No to je prostě úžasný. Tady prostě vidíte i hráče, že někdo online, tady zprávy mají vlastní obálku, jako byla právě v Tearaway. Když někdo joinul party, tak tam je ten sisel, to byla party, prostě úplně parádní téma. Určitě se na ně podívejte, už to říkám po několikátý. No, z těch 3 obrazovek jedna se věnuje takovým základním věcem, co se týče PlayStationu. Snažím se to mít taky trošku přerozdělený, ale občas to mám bordel. V další části mám hry, které nejvíc teďka hraju, nebo momentálně mám na PlayStationu Vitě. A v poslední řadě jsou PS1 hry, jo, nebo PSP hry, které úplně nejsou vyloženy na Vitu, nepodporují trofeje, nepodporují dotykové ovládání, prostě jsou takové jakoby navíc. Ty, co jsou na druhé obrazovce, tak to jsou hry vyloženě na Vitu, buď vyšly jenom na ní, anebo mají nějaké podpory. V té první obrazovce tam jsou takové ty základy. Mám tu složku, mám to rozdělené do složek, teda určitě víte, jak se dělají složky na Vitě, pokud nevíte, tak se najdete někde video. V první složce PlayStation, jakože mám takový ten základ, co je na každé Vitě, hudba, fotky, tady se můžete i všimnout, tak jsou ty ikonky krásně stylizované právě v tom Tearaway. Remote plate na PS3, kterou jsem v životě nepoužívala. Muziku jsem v životě taky nepoužívala, protože přestože mám 16 GB kartu paměťovou, tak je to furt zoufale málo a když to teda vypadá, že tam mám dost her, tak bych klidně jako uvítala to 32. Fotky, to samozřejmě nemám fotky jako, že bych fotila s Vitou někde nějaký panorámata, ale screenshotuju. Jenom tip, jestli někdo netuší, že se na Vitě dá screenshotovat, tak se to dělá PlayStationem a tím startem, jsem se musela podívat, jsem to neviděla. Prostě ten vzdálenější čudlík, tak tím můžete jednoduše screenshotovat. A používám to dnes a denně, úplně skvělá funkce, jednoduchá, dokonce se mi to dělá jednodušejc než právě třeba u PlayStation 4, je to takový jako rychlý. Nemusím sát někde tam nahoře, i když na tu 4 jsem si taky zvykla. Mám tam hromadu fotek, protože opravdu to dělám furt, jo, tady hry, co jsem hrála, Persona, Murasaki. Ono, ty screeny vypadají úplně úžasně, když se na ně koukáte na Vitě, jo, a tady třeba takhle ukážu, ono se to načte. Třeba tohle z toho, to není moc tady vidět, no, ale na Vitě vypadají screeny úžasně. Bohužel, když je stáhnete do počítače, tak už to taková paráda není. Tady je můj plánovaný příběh Vilzna a Vilou. To ještě musím zveřejnit, sakryš. Dobrý, takže tohle by bylo teda fotky, já jsem se tady zamotala se úplně v hloupostech. Který si samozřejmě můžete nastavit tak jako pozadí a šespořiče a všechny tady ty věci. Určitě zase si najděte třeba speciální video, pokud vás zajímá a netušíte, jak se to dělá. Dál v té PS složce mám samozřejmě Content Manager, což je jedna z těch základních věcí, pokud chcete vůbec sdílet screenshoty nebo si nahrávat hudbu do Vity nebo naopak něco z Vity přetahovat do počítače. Friends, to vypadá úplně kawaii, když je to v tady v tom tématu. Nebudu vám ukazovat Friendy, ale je to prostě úžasný nastavení. Prostě tady ty základní věci, co jsou na každé Vitě. Trofeje, ty mám teda oddělený trošku mimo, protože to je ikonka, kterou používám až příliš často. A taky je tady hezky papírově vyvedená. Tam ani nebudu ukazovat, to prostě bych se v tom zase zasekla a vyhrabávala. Další složka, kterou tu mám, je teda internetová. Můžu říct, že se to úplně komplet, jako e-maily určitě nepoužívám, mapy nepoužívám, browser nepoužívám, Skype, YouTube, nic takového nepoužívám. Trošičku možná občas kalendář, ale jinak je to taková složka zapadaná prachem a porostlá pavučinama, prostě je to tam jenom, protože to tam asi musí být, ani nevím, jestli to tam můžu smazat. Nějak jsem to nezkoumala, ono to zase tolik nemá. Další složkou, jak můžete tady vidět, je složka záchodovky. Takhle označuju hry, které jsou na Vitu a jsou takové jenom jako na pár minut. Že se u toho neskejsne na hodiny a hodiny. Považuji tam třeba i spelánky, jo, i když je fakt, že u toho dokážu skejsnout i na díl. Teda kdysi, teď už jsem to strašně dlouho nezapla. Už bych možná ani nedostala se z prvního lamu. Ale mám tu teda Tomblitz, což je předchůdce Tom Arény, která je tady v rohu, a musím říct, že teda ten Tomblitz je mnohem návykovější, mnohem zábavnější a záživnější, takže obě dvě jsou zadarmo, nastažený na PlayStation Network, takže si to klidně stáhněte, ale spíš opravdu doporučuji to Tomblitz. Dále Spelunky, ta byla nedávno i v PS Plus, myslím, ano, určitě v PS Plus, to je výborná hra, trošku náročná, ale zábavná jak hřemen. Ježiš, to je přirovnání, si připravila ducha se. Dobrý, tady ta hra, to UTF, to je jako UTF, to je taková divná hra, opravdu jenom záchodovka, zabírá strašně málo místa, proto si ji tam nechávám. Best of Board Games, to jsem si stáhla teďka před 14 dněma, ještě jsem to ani nespustila, je to prostě další věc, co je zadarmo na PlayStation Network, co jsem si tam všimla a mělo by to obsahovat nějaký takový jako solitér a šachy, takový ten základ, proto je to taky v záchodovkách. Proteus to tady zůstává jenom z toho důvodu, že už jsem strašně blízko od dodělání trofejí úplně na max a ještě jsem se k tomu nedostala a ráda bych se toho zbavila a smazala to. Oli Oli je všemi vychvalovaná hra a bohužel já jsem si k ní nenašla cestu, protože se mi úplně tak jako nelíbí. Je to jakoby skejťácká hra a děláte tam různé triky, musíte se snažit dopadat, proč to spouštím, to bylo šikovné. Musíte tam prostě dělat různé tričky, jako skateboardák, no, ale mě to extra. Pokud to máte rádi, jestli jste té hře přišli na chuť, tak mi prozraďte, co není tak máte rádi, jo. A Arino, to už jsem říkala, to už jsem ani dělala snad i video. Takže tohle jsou jako záchodovky, přestože by se tam některé další hry hodily, anebo některé by se nemusely považovat za záchodovky. Platinovky, to jsou hry, které jsem jeden čas hodně hrála, ale už je momentálně nehraju. Nechci je ovšem smazat, protože mám strašně malinko do dodělání platy na těch hrách, jo, Guacamele i Soundshapes, prostě bych se potřeba na to zakousnout a dodělat to, proto mám tady v té složce, aby mi to připomínalo moji ostudu, že to prostě nedokážu dodělat, nedokážu se k tomu přemluvit. Jinak oboje doporučuju, Soundshapes je skvělá hra, i Guacamele je skvělá hra, určitě na Vitu, perfekt. Krabicovky, to mám jenom složku, tak jako těch pár her, já to občas promazávám, ale jsou to hry, které mám v krabicovém formátu a spoustu z nich jsem ještě ani jako nezasunula. Prostě nenačetla, takže ono vždycky, když dáte takovou tu kartu herní, tak se vám načte ikonka, nainstaluje, tak já se vrazím vždycky do té složky, jak mi tam nepřekážejí různě na tom a můžu je jednoduše najít. PS4 složka, ta mluví sama za sebe, tam nevím, proč tam mám rodičovskou kontrolu, asi jsem to jenom potřeba někam strčit, ale je tam hezký, že tam jsou ty krabicáci, ty monstra. PS4 Linked Remote, to je jedna z věcí, kterou opravdu jsem i použila několikrát. Skvěle se hraje ten remote, přestože ne každá hra se na to hodí. Takové ty, co potřebují opravdu lepší odezvu, rychlejší odezvu, tak ty na to nejsou úplně dělaný. Ale třeba Don't Starve, když si na to bylo super, dokud nevyšel na Vitu. Teď je samozřejmě lepší si to zahrát samostatně na Vitu a ne to dělat přes remote. Ale třeba zkoušela jsem i Final Fantasy XIV onlineovou hrát, přesto bylo to docela vtipný třeba rybařit ve městě s tím, fakt super. Party, to používám spíš na PlayStation 4, když hraju s někým, ale samozřejmě party je i na tom na Vitě. Wake Up Club, to je budík, mám ho vystašený trošku mimo, ale jsou tam trofeje, jako budík a trofeje, myslela jsem si, jaká to je skvělá kombinace, co mě donutí vstávat, není to pravda a o to víc, jako nedonutí mě to nařizovat si dva budíky, jako jeden na mobilu a jeden na Wake Up Clubu, protože úplně se na ně nedá spolehnout, takže vždycky ten druhý tam musí být, což je docela otravný. Blbůstky, to jsou opravdu blbůstky. Ty tam mám, protože možná to ani nejde, nebo jde smazat, nevím, jestli ten Welcome Park jde, ale to jsou prostě, Welcome Park je hra, nebo aplikace, kterou máte v základním vybavení PS Vity, když ji dostanete prostě úplně čerstvou. Stejně tak myslím, že Treasure Park, což je taky zadarmo hra a úplně jako nějak tam poskládáte, objevujete složení jako bomba, diamant, prostě taková divná hra. Hrála jsem ji, když jsem neměla ještě žádný hry na Vitě, tak jsem to hrála a ne, teď asi už ani nevím, proč to nemažu, nevím. Další složka je Nierová, tam máme jenom dvě věci, pokud znáte nějakou jinou aplikaci nebo hru, která podporuje Nier, tak mi to určitě řekněte, protože Nier je taková dosti teďka podle mě opomíjená vlastnost Vity, která využívá toho GPS lokalizace, přestože to je přes Wi-Fi, jo, ale tak jako to je jedno. A Travel Bug, který už je dávno zapomenutý, ani nevím, kde mám, možná mi všichni chcípli moji brouci cestovní, ale je to jedna právě z mála aplikací, o které vím, že podporuje právě Nier a nějakým rozumným způsobem to dělá, ale ty trofeje tam jsou tak náročný, že jsem to hodně brzo vzdala. Ale v podstatě vy nazbíráte brouky po světě, a přesouváte je. Něco jako travel bug, když děláte geocaching, jestli to znáte, tak to je něco na podobný způsob, jenom na Vitě. A Nier, to všichni znáte, hodně lidí si to často plete s nějakou hrou, ale prostě je to jenom taková apka. Já to spustím v rychlosti, tam vlastně vidíte, kolik jste potkali hráčů, kolik her jste jako zaregistrovali, to nejsou vaše hry, ale to jste jich zaregistrovali. A kolik ten zajímavý číslo, kolik kilometrů jste nacestovali právě s Vitou, což je zajímavý číslo hlavně u mě. Já mám tady teda 30 208 kilometrů, co by mě zajímalo, kolik máte vy. Klidně mi to vyscreenujte a pošlete mi, jaký máte nacestovaný kilometry na Nieru, protože by mě zajímalo, jestli jsem na tom dobře, nebo jestli jsem na tom blbě, nebo jak na tom jsem, když tu Vitu furt sebou tahám, tak to by bylo fajn. Mě nebudu spouštět to možná někdy jako ve samostatném krátkém videu, jestli by vás zajímalo něco víc o Nieru. Ono to je takový zajímavá vychytávka, ale extra není podporovaná. Hodně jako třeba jsou bonusy ve hrách, které můžete sdílet s lidmi nebo posílat dalším, ale myslím si, že by to mohlo být mnohem lepší. Přesávám se teda do té další části, další obrazovky, kde jsou hry, které momentálně prostě nejvíc hraju, jo? Protože takhle to mám většinou zaplý, takhle si rozhodnu v autobuse, co si zapnu, nebo už tam něco mám zaplý. Nahoře vlevo teda vidíte Velocity 2X, nebo 2X, která je relativně nová a je úplně perfektní do autobusu. Ona by to možná byla i záchodovka, jo? Protože opravdu jedna ta hra, jeden ten level vychází plus minus na záchod, ale vzhledem k tomu, že to má platinu a je fakt dobrá, tak ji mám ještě mimo. Hrála jsem to i na P4, ale musím říct, že na Vitě to je mnohem lepší a to kvůli tomu, že můžete to ovládat i dotykem a jsou tam prostě části, kdy se potřebujete dostat do určitých míst a navádět to analogem a kostičkou je strašně nemotorný. A právě tím touchpadem to vyřeší spoustu věcí a podle mě ani některé ty časy nejdou splnit bez toho, aniž byste hráli na Vitě. Nebo pokud ano, tak jste fakt dobrý a smekám všechny klobouky před váma, protože mě by to nešlo. Jako. Každopádně doporučuji tuhle hru, úplně super. Přesávám se na další Persona 4 Golden. Další hra, kterou všude procpávám, snažím se šířit o světu, aniž by se mi to moc dařilo. Je to výborný japonský RPGčko. Už se blížím ke konci, donutila mi si pořídit i 3 a 2, který jsem se samozřejmě vůbec nedostala a mám ji i smazaný, protože to má, zabírá asi 700 mega každá, což prostě... Karta je malá, znáte to. Ale v Personě už se blížím ke konci, jsem před finálním bossem, takže to brzy budu mít za sebou. Je mi docela smutno, že to skončí, no. Fakt perfektní hra, perfektní japonský RPG, určitě si pořiďte, jestli jste fanoušci a máte by to. Fanoušci japonských RPGček samozřejmě. Jako další je moje momentální závislost na největší, já nevím, už bych potřeba asi léčit, protože opravdu si řeknu vždycky, dám si 1-2 dny a vytuhnu u toho na x hodin, když můžu, jo, což je neodpustitelné, ale je to tak, prostě mě to baví, přestože to tam je v podstatě o tom samém přežívání a nic extra novýho tam nenacházím. Občas mě to teda samozřejmě překvapí ta hra, ale už je to hodně na jednu brdo a stejně mě to strašně baví a fakt výborná hra na Vitu, jak dělaná, jsem ráda, že to na ní přesunuli. Jako další tu mám Tokyo Universe, kterou jsem rozjela, ještě jsem ji nedohrála. Je strašně zajímavá, hlavně po grafické stránce, je i vtipná, ale protože tady mám tady ty další závislejší hry, tak se jí moc nevěnuju, ale není vůbec špatná, byla nedávno, tak 4 měsíce zpátky byla na plusku, takže jistě mnoho z vás má a zná. Jako další tu mám Monsters Ultimate HD, což je Tower Defense hra. Bývala to moje nejoblíbenější, dokud nepřišlo Kingdom Rush, to úplně rozdrtilo. Teďka už mám problém, že právě jsem hrála na PS3, tam jsem si to úplně zamilovala, ale potom jsem potom jsem objevila kouzlo Kingdom Rush a když spouštím Monsters tady tou, tak se mi to úplně tak nelíbí, ale furt je to super hra a furt je to Tower Defense, což je můj velmi oblíbený žánr a je to jedna z mála her, který tady ten žánr mají na Vitě, takže určitě dobrý, pořiďte si, bylo to taky na plusku, hahaha. Jako další to je Lemming Stash, na který jsem dělala i video a to se tady nechám jenom proto, že občas si dám nějaký ten level, ale není to hra, která by mě úplně chytla a nepustila, protože ona teď jako nemá moc mega, takže si ji tam nechávám a ještě jakože třeba bych se k ní někdy se k ní vracím čas od času, ale není to věc, co bych řekla, kupte si to. To opravdu ne, je tam nevychytaný to ovládání, to touchpadový, není to úplně, nemá to prostě na myš, jo, to v žádném případě. Jako další to mám TXK, což je hra, která taky byla nedávno na plusku, skoro všechno už na Vitě bylo na plusku, to je fakt, tady to je sbírka plusek, jako tahle ta hra sklízí výborné kritiky a já jsem si k ní zase nenašla cestu, je to pro mě strašně psychedelický, ale nechám se to tam opět, protože nezabírá moc místa a tak jako občas si řeknu, tak jo, já tomu dám ještě šanci, a stejně udělám 2-3 levely a končím, že mě to nebaví. Ale je řada lidí, kterým se to líbí, takže furt se k tomu vracím, dám tomu nekonečné množství šancí a jednou to třeba i smažu. Jako další to mám Murasaki Baby, na kterou jsem začala dělat let's play série, už to mám teda dohraný, jenom teda jsem líná to všechno uploadovat a dělat k tomu úvody. A v podstatě bych to nechtěla vyspojlovat. Taky na tom musím něco sepsat, sakra. Tohle to tak jako decentně přeskočíme. Je to zajímavá hra. Což je blbý slovo, protože slovem zajímavá se popisuje, když nevíte, co byste o té hře řekli. Ale v mém případě je to proto, že vám nechci moc prozradit dřív. Je to jedna z těch lepších her, co je na Vitu. Bohužel ovládání jí hodně potápí dolů, i praská balonek v podstatě. Další to je výborná věc, Little Big Planet, samozřejmě celá ta značka je výborná, ale na Vitu je patří mezi ty nejlepší, bych řekla, co se týče té série a je to právě díky tomu ovládání a že to je přenosný, že prostě zábava do autobusu, na cesty, do vlaku. Nebudu dál popisovat Little Big Planet, určitě znáte, tohle je, mám ji digitálně vlastně, ale měla jsem i krabicovou kdysi. A jo, děkuju Max za to, vlastně ona mi dávala tady to digitální. Dále to máme Hotline Miami, kterou jsem ještě nespustila. To je moje ostuda, to tady mám jako tak jako pro připomínku, že jsem strašná ostuda a že všichni jako to strašně doporučuju a já jsem to ještě nehrála. Nevím, už vyšla i 2, ještě furt jsem to nehrála, ale je to tady, je to na mé Vitě, takže to bude na videu Hotline Miami. Na další obrazovce, pozor, jsou 3 hry, které nezabírají příliš místa. To je na tom to nejlepší. Je tu Vib-Ribbon, což je asi 14 dní stará záležitost, co se týče stahování, tak samozřejmě je to stará hra, to jako netvrdím nic jiného, ale já jsem to teda nespustila, jenom když jsem to viděla na tom storu, tak jsem si řekla, že to musím mít, protože to je taková jako rytmicko, melodicko, zvláštní alternativní hra. Určitě na ní budu dělat jedno video, ale chtěla bych, aby bylo trošičku kvalitnější a ne tady ten kamerový záznam, takže uvidíme, jestli někdy se mi podaří to zachytit nějak líp než tady tím způsobem a chtěla bych ji nějak pokrýt, takže si ji nechám, někdy dodám do videa. Jako další to mám Patapon 3, úplně skvělá záležitost, pořídila jsem si 3. díl, protože ten už podporuje jako hrdiny, plus ještě hraní v ad hoc módu, který jsem ještě nevyzkoušela, ale mám to stále v plánu. A v podstatě jakýkoliv díl Pataponu si pořídíte, tak neuděláte chybu. Myslím, že 2 byla dobrá, 3 už jsem se nedostala tak daleko, abych to mohla srovnat s 2, ale 2 podle mě byla zase lepší než 1, bylo tam víc vychytaných věcí, ale jinak je to fakt na jedno brdo a je to skvělý brdo, takže Pataponi, nestojí to moc, je to PSPčková hra a určitě bych uvítala, kdyby vyšel Patapon 4 na Vitu, to bych jim tyjo dala klidně 500 za to, možná i víc. Možná i víc. A jako poslední tu mám Crystal Defenders, což je spíš taková fanouškovská záležitost jenom kvůli tomu, že to má značku Final Fantasy, jo. Jinak sama o sobě to není úplně skvělá hra, je to Tower Defense, což je můj oblíbený žánr, ale není to povedený Tower Defense, je to takový průměr, takže opravdu tady mám jenom pro značku. A jelikož tohle není moje jediná karta, mám 2, na který mám zase trošičku další hry, nebo kterou nepoužívám tak často, v podstatě jsem ji použila jednou, ale mám tam uložený další hry, tak já teďka to chvilku tady stopnu, přepnu to na tu druhou kartu, ukážu vám ještě teda hry, které mám na druhé kartě a to by bylo všechno, tak vydržte. Tak, jsem tu s druhou kartou, která, jak se mnou všimnout, už není tak srovnaná a hlavně je menší, je to jenom 4 gigová karta. Není to problém mít více karet, pokud všechny jsou navázané na jeden účet, což už jsem, myslím, že i někde zmiňovala. Prostě stačí jenom vypnout Vitu, aby vám neskruptovali data, přehodit kartu a pokud je opravdu navázaná na váš jeden PlayStation účet, tak není vůbec žádný problém s tím pokračovat dál. Pokud byste chtěli prohazovat různé účty, tam už vzniká problém, že byste museli po každé továrně resetovat Vitu a je to docela oprus, takže možná je lepší mít 2 Vity, pokud chcete mít 2 účty, než přehazovat 2 účty, 2 synky. Každopádně nebudu zase ukazovat, tady to tady zůstává jako základní, to jako se nemění, dokonce vám to nechá i to vaše složení, tady mi přišel kamarád, že jo, to je prostě, to je fakt cute to téma. Důležité, podstatnější je cena té druhé záložce nebo další. Můžete se všimnout, že tady je po poznání mnohem menší množství her a to ještě jich mám víc, který bych tam dělala nacpat, ale nevyjdu se prostě ani za boha ne, takže mám smůlu. Nacpala jsem tam to, co je možný, prostě 4 gigová karta, nechápu, jak na tom někdo může fungovat, protože mě by to absolutně nestačilo, to není ani na jednu hru. V podstatě tady mám hry, které jsou na PSPčko a PS1, nic jiného. Nebudu tam spát žádný Vitové hry, protože to by zacpalo celou tuhle kartu. A do budoucna tam mám v plánu opravdu mít jako rozdělený jedno na PS1 hry a jedno na PSPčkový hry a potom Vitový na tom hlavním 16, možná někdy třeba náhodou 32, ale to si úplně nejsem jistá, možná se spokojím s tou 18 už do konce věku. Je, tady mi furt něco naskakuje. Co tady mám teda za hry? Je to Monster Hunter, myslím, že Arena, ono je chybí, to jsem to ještě neinstalovala ani. Freedom Unite, jo, to je, myslím, že ten 3. díl. Prostě jeden z těch PSPčkových dílů, co vycházel. Moc se úplně neorientuji, jak to tam je, Ultimate, něco. Prostě chtěla jsem mít Monster Hunter hru, kterou jsem zkoušela jen na demíčku a strašně se mi i líbila, takže jsem si ji pořídila, že jsem ji nespustila, ale je tady. Dále jsem ve výprodejích, retro výprodejích jsem se úplně rozšoupla, mám pořízených mnohem víc her, mám tam i Crashe, mám tam všechny díly Spyra, tady jenom první díl, ale mám tam všechny 3 díly Spyra, plus jsem pořídila tady tu Grandii, což má být výborný japonský RPG, který jsem nehrála a zatím jsem ho ani nespustila tady, jakým zvykem. Jak už jsem i říkala, pořídila jsem si díky Personě 4 Golden, jsem si pořídila Personu 3 Portable a ještě 2, která sem už bohužel nevleze, protože 4 giga. A Klonoa, já jsem na to vždycky koukala, tyjo, když jsem byla malá, 15letá, tak se mi to vždycky strašně líbilo, jak to bylo roztomilé. Viděla jsem i spoustu plešáků, vždycky jsem si říkala, jak je to rozkošný, co to je za hru. A pak jsem ji viděla vyprodej, tak jsem si musela koupit a ještě jsem to nehrála. No a tohle je tak všechno, jako těch her tam je mnohem víc, vždycky to tak jako prostřídávám. Mohla bych vám teďka ukázat ještě na závěr, když se podívám do store do download listu, jaký hry tam mám vlastně pořízený na Vitu, abyste si mohli udělat představu, co mám. Samozřejmě, protože z toho, co dělám, většina spluskám, protože na Vitu se opravdu úplně nevyplatí pořizovat cokoliv, co byste opravdu nechtěli v den vydání okamžitě hnedka, protože je příliš velká pravděpodobnost, že se to brzy dostane do pluska. Tolik her tam totiž není a prostě většina se tam dostane. Tak. Já jsem si stahovala to demíčko, ani jsem se nevyzkoušela, koukám. A Castle Crashly, ale ty nejste na PS3, ale jako připomíná mi to tady. Takže každopádně, už jste, tady ty, co jsem už ukazovala, nebudu připomínat. Pix the Cat, to byla teďka na PS Plusku. Rainbow Moon, to jsem... Jo, ta byla teďka taky na Plusku, ale už jsem hrála na PS3, se taky ani zatím nestahuju, má moc mega. Dál spousta věcí, co bylo na Plusku, Murasaki Baby, to jste viděli, tady vidíte toho Crashe, všechny díly, 1, 2, 3, Angemelemi, to je taky super, ale myslím, že nevím, jestli to podporuje větu, nejsem si teďka úplně jistá, ale je tady, to jsem si taky pořídila, právě v té retro, to mě stalo úplně z toho retrový prodej, i když to bylo vždycky za pár desítek korun, jo, ale když to takhle projedu celý ten seznam, to jsem za všechno utratila. Spyro, jak už jsem říkala, všechny 3 díly, ta Klonoa, Monster Hunter Grandia, Don't Starve, ta byla v plusku, byla v plusku. No, v plusku kdysi dávno, vlastně potom jsem to díky tomu mohla stáhnout. Joe Danger, to jsem vůbec ne to. PlayStation All-Star, tam se snad někdy jednou dostanu. Velocity už jsem přestala, Metriko jsem ani neskoušela, prostě plusko. Tady odsaď mají všichni tu platinu, takže to bylo na plusku, takže jo. Tady, jak vidíte, Persona 3, Persona 2, Patapon 3, Doki jsem ukazovala. Lego, to jsem i dohrála na platinu, takže už to nebudu hrát, ale bylo taky v plusku. Crystal Defenders jste viděli. Child of Light bohužel nemám na Vitě, je to jenom na PS3, PS4. Tady to zase prostě přehlídka Vita her, takže všichni to znáte. Přemýšlím, jestli mám ještě nějakou pořízenou zvlášť, ale už to vypadá, že všechno je pluskový. Hotline Miami, to je dávno, co už to bylo, já jsem to ještě od té doby nespustila. Jako, jestli to tady na to koukáte a nemáte plusko, tak tady vidíte, co všechno s tím můžete získat, jo. Je toho požehnaně, co to tady máme. Smartest jsem taky ještě nespustila. Začíná mi deprese. Tady z toho. Asi nebudu projíždět tady ten download list, protože to mi jenom ukazuje, co jsem se všechno nastrkala do download listu, aniž bych to kdykoliv stáhla a nedej bože spustila. No. Je to tady, tady už jsme, to už je před rokem skoro. No, fakt, že skoro před rokem, Tearaway, super, Invisimos. To už je taky rok, jo, no ty kráso. Ne, fakt dostávám z toho fakt deprese, přestávám. A to si můžete domyslet, prostě takhle nějak vypadá prostě moje Vita. Samozřejmě používám víc tu první kartu a už je to dlouhý video, takže to nechám být. Určitě uvítám, když mi za prvé pošlete teda ten screen z Niru, jak už jsem říkala, a za další, když mi třeba naskrínujete, ofotíte, jak vypadá vaše rozložení, jak vypadá vaše téma, co vy máte na Vitě. Určitě mě to zajímá a můžeme o tom se pobavit, co je dobrý, co je blbý a jestli jste přišli na nějaký tipy který se dají využít a uplatnit, nějaké, nevím, vychytávka na PS Vitě, kterou jsem tady třeba nezmínila, anebo třeba nevím, a mohla by se mi hodit. Každopádně já se s vámi teďky rozloučím, poděkuji vám za shlédnutí a zase někdy příště.